A třeba nějaký spokánek hnědej, no. Můžu chudá žába. To skákal, no. No tak zase užovka má jídlo, no. Toho tak vlastně je, no. No, tygr zase někde musí ulovit antilop, no. Ondro, na co myslíš? Šlem na tu užovku. Kde to má, veď, jak si to vejde, jak má všechno zatím jenom v té hlavičce, a teďka to musí nějak vyčistoukat tím tělem. Už to má chtěla. No jo, ale jak si tam vysnaly ty nohy? To vůbec není. Jako já to už jako jí? No ty to vidíš, ne? Ty už jí prostě jí, ona to takhle celý nasouká do sebe a potom to v sobě tráví, ona nemá zuby. Ty jo, vidíš to? už má čepičky. už má nohy. Ta žaba vypadá jako, že ještě je trochu živá. No. A jak to? Ty jo. To jak se to do ní vešlo, veď? Vůbec nechápu, vidíš to? A kde ta žába je prostě? Užovka. Už budou si vidět ten jazyk, jak už to takové. Užovka, ty jo. Ale už lepíš teda. Ne, to není, to je užovka, ale kde je ta žába, to prostě vůbec nechápu. Tady je malá hubička, podívej. To by se mi to tak